kontrabasovou kytaru nehrál nikdo jiný než Roška Bartolo! Ta byla dnes výjimečně, dobře slyšet. Výjimečně. Nehrál na ní nikdo jiný než velestěný pán Američan Karel Padlíček. A nejlepší. Nejlepší na závěr. Do mikrofonu. Máme i nosiče za kola www.dubmusicrevival.cz, takže CDčka za 99 korun. Chcete, nechcete, tak si kupte. A o té autogramy, jo, autogramy jada zítra, je to v tom, je to v hrozně známém klubu. Je to v Vilzorma ulice Bar SO, tak jako nevím, kdo je největší, tak, tak se vás těšíme ve tři ráno, je to. Děkujeme. Pavel má narozeniny. Pavel má narozeniny. Já bych jenom pro začátek... Máte to špatně sladěný, já. Co? Co ten pět nějak normálně? Já jenom pro začátek bych chtěl říct, že jsem si vzal Brufen. Před půl hodinou jsem si vzal Brufen. A díval jsem se na první půlku fotbalu Česko-Malta. Chtěl jsem spát a napsat Jáchymovi, že dneska s ním nikam nejdu. Ostatně chtěl jsem to napsat všem i tobě, Konva, že dneska nikam nejdu. Jsem tady s Brufenem, moc krát vám děkuju. Je to krásný, moc děkuju. A jsi furt čistý. Jo, ať jsi dobrý člověk. Ať jsi to, buď dobrý člověk. Děkuju. Vypadají vlasy. Ani to máš tak akorát. Děkuji.
Děkuju. Tak všechno nejlepší, ať to hraje aspoň tak, jak nám. Jo, to musí. Jako. A to bude šťastné a veselé. Z Vánoce. Přesně tak. Romanu dárečku pod stromečkem. Yeah, yeah. A žárovky na stromečku. Je, yeah, to chápu. Ty krásavé, vole. No, to je figura. Joker pořádnej. Jo, chápu. Děkuju. Děkuju. Děkuji. Je to krásný. Já, dočkal jsem se, chtěli byste mít narosky, co? Narosky! Je tvoje! Já jsem taky narosky. Já jsem taky narosky. Já jsem taky narosky. Příteli, děkuju. Všecko nejlepší. Sálo za to. Počkej, taky budeš mít dva. Nedej bože, ježišimarja, kdybych si měl vlasy ostříhat. Takže já tě ještě přeruším. My jsme vlastně přijeli a tohle je kvůli dárku, který ti máme předat, jo? Takže já ti ho předám. Aha.